Omlouváme se vám, ale... Je to... A omlouváme se vám, ale my totiž Terka to měla vypla, takže pokračování to je. Tak. Verikace. Sakra. Ukaž mi to ještě. Dobrý. Ani se to tam ještě neviděla. Ty to tam vidíš. Nevidím. Tak to dej do huby. Seber mi to. Už se mě nevidíte. No, to je super. Gong kaput. Tak, já to dám do pusy. Hej. Dívej se. Petro? Já nevím, dával jsem tady to. Petro? Ne, ty jsi to viděla. Já jsem Petro? položku, tak to už nasala. Petro, dívej. Petro, kum. Gong kaput. Znova. Gong kaput. Jsem se jí lečila. Já to velice míchávám. To je kaput. Ne, už dělaj. Já to míchávám. No dobrý. Tady to Davida. Vidí, holky, podívejte na tu hosu. Já to do pusy. Víte, jak má taka... Víte, jak má hosa také to žála na zadku? To je jak malinký žála a dokáže udělat takový velký bodanec. Co do prdele? To budete mít jako štíšku. Co to je? To je jelva. Jo. To je taky Ty kréta. Co to tady je? Můžu? Počkej. Můžu? Jo? Jo. Já to tam vidět? Jo. Udělal jsi to? Jo. Růžová. Jo. To už je. Já už nechci. Takže ahoj, já už nehraju. Ahoj.